Tak chceli bychom vás pozvat na představení, které se volá Zrnění. Vzniklo v tomhle prostoru s Matějem Matějkou a Adamem Langerem, ale taky s taneční školou Týden, s Petrou Peškovou, Lukášem Urbancem a týmem Sladovny. A vznikalo tady vlastně ve dvou týdnech, ale ne úplně celých, asi v 10 dnech. A navazovali jsme na spolupráci s Matějem, která tu byla už v rámci Pískoviště. A Matěj, jaký to vlastně bylo, ta příprava? Bylo to super. A hlavně proto, že my v podstatě úplně rozbíjame také klasické štandardy toho, jaké by to malo být. Protože například tanec nie je iba pre tanečníkov, ale je v podstatě pre každého. Takže každý, kdo sem príde, to může pochopit. Každý si to může dokonce aj skúsiť, keď má chuť. A je to tak, že celý tenhle projekt Zrnění navazuje na výstavu Jan a jak dál, která je o Janu Amosi Komenském a o tom, co z koho vyroste, a taky o spoustě dalších otázek. A vzniklo tak, že profesionální pohybář, dramaturg a choreograf pracoval v dětské galerii. Dětská galerie pracovala s pohybem a divadelním jazykem, takže všechno je tak trochu jinak a my moc zveme. Představení se bude hrát 3x během listopadu a prosince a postupně na web Sladovny budeme přidávat ještě další termíny. V čem je to výjimočné? Je to taký hravý rituál, občas je to takové ihrisko, hřiště, kde v podstatě každý si může zkusit a nemusí plné obrazov, metafor zo života, které se dotýkají dětí a současně rastu člověka. A všimli jsme si, že to je velmi, velmi silné rovnako i pro dospělých, že vlastně ta téma je velmi univerzální. A pro mě je to unikátní představení v tom, že bude hodně záležet na lidech, kteří přijdou, děti dospělí, a jak budou reagovat, jak budou to představení prožívat, tak ono se taky bude podle nich vyvíjet. Takže každý může přijít a ovlivnit ho. A co jsme ještě neřekli, že je to zhruba pro 60 lidí, kteří se z role diváka stanou těmi hlavními herci. Je to velmi výjimočný projekt v tom, že je to v podstatě něco živé, divadelné v instalaci galerii. Takže je to galéria a současně divadlo. To nás strašně baví. Tak přijďte.